Tak já vás zdravím, chlapi, vítejte u pokračování magnetem na ženy. Takže pánové, určitě nezapomínejte to všechno dodržovat od začátku až do posledního dílu, abyste se mohli posouvat a rozvíjet. Takže jdeme na to! Takže pánové, vítejte u 9. pokračování magnetem na ženy. A já jsem vám říkal v předcházejících dílech, že máte oslovovat ženy, že si máte hlídat řeč těla, hlídat si hlas, dodržovat oční kontakty. A já mám pro vás dneska zároveň těžký, ale lehkej další tip. A to 9. A to ten, abyste byli se ženou, když budete komunikovat. Teď a tady. Ano, využívejte moc přítomného okamžiku, protože v momentě, kdy budete se ženou teď a tady, tak nebudete se tolik soustředit na tu řeč těla, na to, jestli máte dostatečně hluboký hlas, a na další podměty. A je důležitý být opravdu teď a tady a uvidíte, že ten rozhovor bude daleko lépe plynout s tou ženou. Budete daleko lépe umět pohotově reagovat, když si s ní budete povídat. A hlavně budete daleko více sami přirozený, protože se nebudete soustředit na ty ostatní věci, které jsem vám říkal. Samozřejmě, oni jsou důležité, ale důležitější je k tomu, abyste byli teď a tady. Takže pánové, já věřím, že když to budete dodržovat a budete se slečnou teď a tady, tak uvidíte, že se vám bude daleko lépe konverzovat a budete mít daleko lepší úspěchy u té ženy. Takže pánové, z mé strany je to zatím vše a uvidíme se u dalšího dílu. Čau! Chceš mít vztah plný vášně? Umět se seznámit? Najít tu pravou? Celý život hledáme odpovědi na otázky, jak na ženy, jak jim rozumět, jak je zbalit a svést a přimět je, aby se do tebe zamilovali a byl si konečně šťastný. Zažij akce se mnou a předvedu ti, že to jde prakticky, profesionálně a na pohodu, abys měl výsledky, jaké jsi vždycky chtěl a to velmi rychle. I ty máš právo na to být králem ženských srdcí. Mít žhavý vztah. Plný erotiky a vášně. Porozumění, zábavy, jemnosti. Vedení. Hravosti. A mít partnerku svých snů. Být králem ženských srdcí a být šťastným.